Vážení diváci, tohle je Rýmařovský Václav. Václave, proč bych měl stavět rodinný dům právě s vaší firmou Rodinné domy Rýmařov? Mlčí jako dřevo, nevadí. Zeptám se jeho kolegy, kterým je Petr Schönfelder, obchodní reprezentant společnosti RD Rýmařov. Hezký den, Petře. Dobrý den. Petře, jak vypadá v současnosti vaše produktová řada a proč bych měl stavět rodinný dům právě s vámi? Tak především, dům byste měl stavět s námi, protože máme dlouholetou tradici, více jak 45 let, a za tuto dobu jsme postavili více jak 23 000 rodinných domů. Tak to je skvělé a já myslím, že slavné okály stojí dodnes. Že? A jsou stále notoricky známé. A jak vypadá ta vaše současná produktová řada? Naše produktová řada je velice široká, máme mnoho typových domů, mezi nejznámější patří Kubis 631. Je to dům, který ve standardním vyhotovení na klíč, včetně základové desky a DPH, stojí něco malilinko přes 2 miliony. A co všechno obsahuje, kolik má místností? Tento dům má 5 místností a kuchyňský kout, což je dostatečné pro 4členou rodinu i 5členou rodinu. A tento dům obsahuje v standardu na klíč, kromě kuchyňské linky, úplně všecko. A předpokládám, že v té produktové řadě si vybere asi každý, že? Určitě si každý vybere, naše produktová řada je velice široká, je mezi ní více jak 30 typových domů a každý typový dům se dá variabilně upravovat tak, aby každý klient získal to, co chce. Petře, já vám děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji. Tak a teď položím několik otázek kolegovi Petra Schönfeldera, kterým je Tomáš Červený, taktéž obchodní reprezentant. Tomáši, dobrý den. Dobrý den. Jaké máte novinky? Připravili jsme několik novinek a naše novinky jsou především využití moderních technologií v oblasti vytápění a inteligence domů. S tím, že každý dům v dnešní době má požadavky na inteligentní vytápění a funkce, které slouží k napojení veškerých sítí a možnostech využití tohoto systému. To znamená, připravili jsme domy, které se blíží pasivnímu standardu, jak domy, které čerpají dotace zelená úsporám, a připravili jsme v podstatě standard vytápění a inteligence těchto domů pro čerpání několika druhů těchto dotací. Tak já myslím, že zelená úsporám a dotace ministerstva životního prostředí zajímají dnes každého stavebníka. Ano, samozřejmě i my jsme si toho vědomi a proto jsme připravili několik typových rodinných domů, které jsou připraveny pro využití těchto dotací nové zelené úsporám, ať je to Kubis 77 nebo Dragon 130, které přímo stanovují standard čerpání těchto dotací s využitím jak fotovoltaických elektráren, jak tepelných čerpadel a dalších inteligentních nebo sofistikovaných systémů vytápění nebo řízení teploty a inteligence celého domu. Mě také zaujala vaše nová řada Exkluziv. Ano, připravili jsme a rozšířili jsme jako firma RD Rýmařov i exkluzivnější řady pro náročnější zákazníky. Tato řada se vyznačuje hlavně velikostí a architektonickým pojetí celé typové řady každého jednotlivého rodinného domu. Tyto domy jsou opravdu nejen svou velikostí a architektonickým pojetím, ale i vybavením celého domu pojaty pro náročnější zákazníky. Jak dlouho taková stavba trvá? Samotná stavba domu trvá vždy kolem 2 až 3 týdnů podle velikosti a složitosti objektu. Důležitá je ovšem celkový průběh zakázky, celková příprava zakázky. Ta se pohybuje kolem 4 až 6 měsíců. Tak to je krásná doba. Kde vás všude najdeme? Společnost RD Rýmařov má po republice spoustu obchodních center a zastoupení. Na našich webových stránkách rdrýmařov.cz naleznete kontakty, kde nás všude můžete najít, tak i zastoupení v Evropě. Samozřejmě využíváme taky sociální sítí, na kterých velmi dobře komunikujeme. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeju, ať se této tradiční české firmě dál daří. Děkujeme, mějte se, nashledanou.